stojky. Berenika. Berenika. Brown neumíš stojku. Browne, uděj stojku, teda já tady točím, vole, piča, vole. Já ne, nikdo jiný. Nedělej to, ty vole, Browne. Co? Nedělej to, proč to děláš? Ale ne, vozeď, ne, od dveře. Právě, ty se na to vězíš, Berenika. Pojde. Já pojde. Dělám stojí. Dělám stojí. Ahoj, čau. Dobrou maky.